Strana 18, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte rovnice a proveďte zkoušky správnosti. Začnu rovnicí U děleno 60 je rovná se 70. No pokud bych to chtěl znázornit, tak by to šlo asi dosti těžce. Takže U, to je jasný, to je celé, který je rozdělen, ale teďka pozor na 60 částí po 70 čili 70 70 no a to by takhle bylo a bylo by to 60 krát tak to teda tady kreslit nebudu to radši hnedka vypočítáme jak u rovná se jo 70 je tam 60 krát krát 60 u rovná se 4200 protože 7 x 6, 42 krát 642120 Zkouška ta bude důležitá. Dosadím do původní rovnice 4200 děleno 60 rovná se 70. Opravdu vypočítám tak tady. Můžu zkrátit 0,42 děleno 6 rovná se 7,0 k tomu, jo, 70 rovná se 70. Počítal jsem dobře, ještě se podívám. Tady, tady ani nebudu děleno 300 na 300 dílku, no tak to ne. To se nebudu ani o to pokoušet. Zrovna počítám, x se rovná 5x300, x se rovná 15 000. 500, zrovna zkouška, 1500 děleno 300 rovná se 5, opravdu spočítám, tady můžu zkrátit o dvě nuly, 15 děleno 3 rovná se 5, rovná se 5, takže tady jsem také počítal, dobře, na vás čekají tady ty dvě rovnice, takže na chvíli přerušte video, za chvíli ukážu řešení. Jdeme na to. Řešeníčko, řešení. Takže 4200. Mám dobře. Tak tady to bylo vlastně něco podobného. Jenom o jeden řád větší. Takže V děleno 60 rovná se 700, V rovná se 42 000. Y děleno 40 rovná se 3y rovná se 120. Tak, a teďka další čtyři rovnice už nechám úplně na vás. Takže zase počítejte. Za chvíli ukážu řešení. Kontrolujeme. Tak rovnice P děleno 6 rovná se 420P, rovná se 2520, R děleno 2 rovná se 240, R rovná se 480, K děleno 5 rovná se 120K, rovná se 600, M děleno 9 rovná se 540, M rovná se 4860. Tak, procvičili jsme si další typ rovnic.